Takže ahoj lidi, já jsem Michal a já vás vítám tady u toho nového videa ze hry Minecraft. Dneska tady máme docela pršivý počasí, každopádně. Ještě než se do toho pustíme, tak vám chci strašně moc poděkovat za to, jak úžasný ohlasy jste dali u minulého videa. Jo, jste naprosto úžasný. Každopádně stromeček nám pořád stojí. Takže ten asi pravděpodobně zničíme až na streamu. Takže pokud chcete, tak doražte 21. ledna 2023 na stream, jo. Budeme tam hrát spoustu her a program budete mít na Discordu nebo na Instagramu. No, a nebo na obou dvou dokonce, jo. Takže tak, dobrý, nebudem to zdržovat a jdem se pustit rovnou do toho. Takže, co dneska mám v plánu udělat? Rozhodně budeme pokračovat v těch vesničanech, protože prostě ty jsou důležitý, jo. My chceme jeden enchant, který se docela blbě získává, já ani nevím, jestli se dá získat nějak jinak než tradováním. Ale na všechno přijdem. Já jsem si tady už pomalinko něco připravil. Mám to trošičku jako už připravený. A potřebujeme jenom papír. Papír a hromadu dřeva ještě. Papír a hromadu dřeva. Tak a my potřebujeme udělat knížky. Jasně. A taky potřebujeme z toho udělat lekterny. Kolik mám tady dřeva? Tady toho dřeva mám hodně, mangrove dřeva. I když to nevím, jestli chci používat, protože to mangrove dřevo se strašně blbě získává, ale nevadí. Tak. Máme 8 knihoven. To by nám možná mohlo stačit. Jo, 8 knihoven je docela fajn. 8 knihoven je docela fajn a teď nevím, jak ono to bylo. Takhle. Tak jinak. Jo, tak přesně obráceně, nevadí, Michale. Tak, a my potřebujeme tady ty lekterny na to. Hele, ještě se půjdeme vyspat. Aspoň zmizí to počasí hnusný. Tak, nový den a hnedka lepší počasí. Tak, teďkonc, máme už všechno připravený, ještě se najíme. A rozhodl jsem se, že ty vesničany jsem sem převážel prostě zbytečně, protože mě napadlo, že vesnici necháme tam, jak je a prostě ji jenom předěláme. Jo, tam prostě bude nová vesnice, uděláme ji do toho stylu, já nevím, toho japonského stylu nějak. Ještě nevím, já jsem si to zkoušel v offscreenu trošičku v tom mým cvičném světě, ale nějak se mi to tam nedaří ty domečky nějak předělat. A vypadá to tam teda strašně, jo, takže ještě uvidím, musím nad tím zapracovat a uvidíme, jak to dopadne. Takže tam dojdem a prozatím tam nechám ty, hele, já jsem si možná zapomněl dřevo, no nevadí. Tady určitě budou stromečky. Prozatím tam nechám. Prostě nechám to tam, jak to je. A ty villagery nebudu nikam přesouvat, jo. Ty dva, co jsem si tam nechal, tak ty si tam nechám. Ale udělám to právě kvůli tomu, že pak budeme stavět, že jo, i tu Iron Golem farmu. A Iron Golem farma se bude rozhodně hodit a na to potřebuju vesničany. Nevím, kolik, asi 3-4 vesničany, doufám, nebo tak nějak. Takže ty si tam nechám. A možná je tam i rozmnožím, takže vám hnedka pak ukážu, jak se i rozmnožou, ale to si necháme na nějaký jinačí díl. Tak já si tady natěžím jenom trošičku dřeva, jo, jako hodně nepotřebuju. O, nějak jako minimum prostě jenom toho dřeva, tak. A já bych se mi chtěl je nějak odvíst. Nemám teda koleje žádný. Odvíst, anebo aspoň. Ale tady jsem ani nebyl, ne, jo. Odvíst, anebo aspoň je nějak prostě zabednit. Hele, třeba tady ten má nějakou tu jeho roli, ale moment. Hele, je tady někdo, tady by měl být někdo. Jo, je tam. Počkej, ale jak já se k tobě dostanu, chlape? Já ho tam potřebuju. Nějak zabednit. Ne. Pojď na zpátek. Pojď, ne. Sakra. OK, tak to se mi nepovedlo. Dobře, tak on si pak zaleze, jo? On si pak zaleze, tak jdem hledat nějakého jinýho. Hele, třeba tady. Jo, je tam. Ale on je taky, tyjo, tak blbě jako to. Hele, tak co kdybych to zkusil? Jo, moment, tak tudy ne. Tak počkej, teďkonce pryč, tak teď mám čas. Michale, ty jsi fakt nemehlo, Michale. Hele, tady je jeden, tak počkej. Já si tě takhle zabedním, abys nikam nemohl.
Tak, heleď, před tebe položím tohle. Ne, vrať se naspátek tam, kde jsi byl. Ne, tak, dobrý. Ale teďkonc ještě si potřebuju, tady si vyrobím crafting table. Počkej, ty, ne, jo, nemá. Ne, počkej, jak to, že nemáš, ty bys měl mít. Ty bys měl mít nějakou tu jeho roli, protože je před ním ten lektern, že jo? Tak, hele, takhle a teď nemůže zdrhnout. Teď nemůže zdrhnout, to znamená, že já tady zruším tohle, já nevím, jestli i tady to jim přidává nějakou tu roli. Tak a teď moment, hele, já ti hodím tohle. Oh yes. Tak a my teďkonc přesně tady tím způsobem budeme ničit ten lektern tak dlouho, dokud on tam nebude mít prostě nějakou tu knížku, kterou my potřebujeme. Jo, to znamená, že prostě takhle tady budeme tak dlouho, dokud tam nedostaneme mending. A, hele, máme jí tam mending, tak jo. A teďkonc, každý den se nám ty jeho obchody budou měnit. Ale my si je můžeme zablokovat, ty jeho obchody, tím, že s ním uzavřeme první obchod. Takže vlastně já mu teďkonc nabídnu papíry. Tak, teď jsem s ním vyměnil ty papíry a teďkonc už mu ty trady jako kdyby zůstanou. Takže vlastně teďkonc už prostě nám ten mending nezmizí, jo. To znamená, že a vlastně tady už bude na pořád. Tady už bude prakticky na pořád. A máme mending, jo. A ten mending je jeden z nejdůležitějších enchantů kvůli tomu, že mending nám umožňuje právě opravovat si ty předměty, co máme, pomocí XPček. Takže já vlastně půjdu do nějaký ty XP farmy, budu mít na všem mending a teď, když to budu držet v ruce, tak ty XPčka se mi nebudou přidávat dolů, jako to je jako normální. Ale ty XPčka se mi budou dávat právě do té zbraně nebo do toho brnění. A vlastně bude se to díky tomu pomocí toho prostě opravovat. Zároveň, tady to není taky všechno. Ti vesničani se dají pak ještě zlepšit tím, že za prvý, když s nimi budeme tradovat, tak jim tady budou přibývat různý ještě trady navíc, což rozhodně bude dobrý. A zároveň jim můžeme kompletně snížit vlastně ty ceny. Takže vlastně my můžeme přijít i do stavu toho, že vlastně oni nám ten mending dají jenom za jednu knihu a za jeden emerald. A na to se koukneme teda jako později, protože mám tady teďkonc ještě jiný plány. To takový, že hele, já si tě tady takhle zablokuju. Chci se kouknout ještě na nějaký jiný enchanty tady. A nebo minimálně by se ho chtěl někam přesunout. Hele, tak ho přesunem sem, to možná bude dobrý. Jo, takhle tady ho přesunem. Takže já nevím, já vám to dám asi do timelapsu, protože já tady nemám žádný koleje sebou, že jo? Takže já si tady takhle nenápadně ukradnu koleje a zkusíme ho přesunout. Tak jo, máme ho tady, můžete si vidět, že teďkonc, když zničíme ten lektern, tak jemu zůstane vlastně ta jeho přidělená role už, jo? Ale jenom takhle jako kvůli tomu, aby to nějak jako vypadalo, tak mu ji tady nechám takhle, aby to nějak jako
Vypadalo, jo. Takže teďkonc mám v plánu sem dovést ještě aspoň, já nevím, 3-4 vesničany a doufám, že to půjde dobře. Protože prostě chceme mít těch vesničanů víc a kort tady těch, protože chceme mít později vlastně knížky na všechno, abychom nemuseli vůbec enchantit a vlastně v jednu dobu už to bude fakt jako zbytečný, ale já se skočím tady k někomu vyspat, jestli to teda půjde. Takže v jednu chvíli už to pak bude zbytečný, ale děláme to jenom vlastně jenom jako pro efekt, jo. A zároveň potřebujeme s nima tradovat, takže čím víc vesničanů, tím lepší to bude. Hele, čau, tak tebe zrovna hnedka využiju. No, ne, v lesi tam. Jo, dobrý. Tak. Čekaj, já pod tebe dám koleje, super. Jo, počkat, tak teď jsem tady spadnul do nějaký čuzny, jo. Tak, dobrý, a možná hnedka tady budeme mít dalšího vesničana. Tak, šup. Hlavně my jim pak budeme muset zrušit ty jejich, jakoby... Hele, zůstaneš tam? Nezůstaneš tam, sakra, počkej. Počkej, vrať se. Ne, jde špatně, kámo. Ne, vrať se, počkej, tak. Počkej, kam jdeš, jdeš pa... Zastav se. Dobrý. OK, tak tady bude trošičku problém s tím asi, hádám. Tak počkej, já ho pošlu sem teda. Pošleme ho trošičku někam jinam. Každopádně, když tady trošičku rozbořím tu vesnici, tak se nic nestane, protože stejně ta vesnice tady lehne popelem, takže nemusíte mít strach, že by to nějak jako bylo špatný, jo. Ono to bude v pohodě, nebojte. Tak. Tak pojď, chlape. Každopádně, tady tomu budeme muset zrušit ještě jeho... jeho práci. Protože tady ten nevypadá úplně jako, že by... Ale tak takhle. Jo, super. Dobrý, máme ho. Tak, teďkonc. Všem vlastně vesničanům v okolí budeme muset zrušit tu práci. Tady to je farmář, to znamená, že bych potřeboval zrušit i nějakou farmu. Jo, a já, hele, enchantment trader. Teda mending trader. Wandering trader, sakra. No, otázkou je, která farma byla jeho. Tak zkusíme tuhle zničit. Tady nějakou jinou poblíž nevidím, tak možná, že to byla ona. Uvidíme. No hele, zůstalo mu to. Uvidíme třeba to, třeba se mu to změní. Zkusím mu tam dát třeba takhle před něho ten nektar, jestli se to třeba nějak jako změní časem. Ale nevím, no nevypadá to tady teda slibně. Tady nikde nic. No, uvidíme, no. Tak, nic, jdeme teda ještě naspátek, tady určitě někde bude nějaký další villager, co třeba tady? Tady vypadá, že by pán mohl být blízko, ale tam je nějaký villager. Čekat, já si to tady dám tak, aby zase nikam nezdrhnul. Dobrý. Jo, hele, tady pán nemá žádnou práci, takže mu jednu přidělíme takhle. Super. Tak hleď, já ještě pod tebe asi nic dávat nebudu, chlape. Hlavně pak budeme muset i nějak zabezpečit, aby je nezabili zombíci, jo, protože to taky jako rozhodně nechceme. Tak hleď, počkej, já to pod tebe nějak mrsknu. Dobrý. Tak a kam ty půjdeš? Ty půjdeš takhle sem. Takhle sem půjdeš. Tak, já tady udělám větší tu kolíbku. Aby nemohl nikam zdrhnout. Tak, prosím, mistře. Jedu. Tak. Super, no vidíš to, tyjo. Tak, tady ten byl bezproblémový. Tak, vezmeme si koleje. Možná tady to video bude zase trošičku nudnější, ale je to fakt potřeba to udělat, jo. Nemůžeme se bez toho jen tak obejít. Klim, sem dám ještě torčka, ať se tím tady nic nestane. Tak. Hele, už se mu to změnilo. Super.
Tak to znamená, že teď konc. Už nám chybí jeden villager a vlastně všichni tady ty tři týpci budou mít svoji přidělenou práci. Takže sem odvedeme ještě aspoň jednoho, protože prostě chceme, že jo? Ale a možná odvedeme asi hnedka tady toho. Čekat, já to tady takhle jenom... No, dejme tomu. Jo, hele, ono vás je tam víc, ale... Ono vás je tam víc, tak počkat, tak uděláme ještě jednu. Děláme ještě jednu kolíbku, hele, já možná to tady přeci jenom takhle jako... Takhle zabezpečím kvůli tomu, že já nevím, jestli se ty zombíci náhodou nebudou bugovat, takže... Jistota je jistota. Tak, uděláme takhle. Ještě jednu kolíbku, mrskneme sem jenom tohle, super. Tak a ty kolíbky teoreticky můžeme takhle prodloužit. Jo, tady není žádnej. To jsem nechtěl úplně, dobře. Tak. Jo a prostě pak jenom navedeme koleje sem. A koleje sem. Nic těžkého to nebude. Aspoň doufám. Tak. Nic jdeme navíc teda nejdřív ty koleje k těm týpkům tady. A pak schválně uvidíme, jaký enchanty nám padnou, protože jsem na to docela zvědavý. Hele, teď tady není žádnej super. Tak chlapci, já vás potřebuju nějak dostat do vozíčku. Tak a kdo se hlásí dobrovolně? Jo, hele, máme jednoho. Co ty, půjdeš? Jo, ty jo, dobrý, v pohodě. Tak, tak, hele, ještě zničíme tady tohle. Tak, první teda. Super. No jen běž, chlape. Jen běž. To asi ne úplně, tak. Počkej, já to tady zničím pod tebou. No, vidíš to? Dobrý. Tak, máme dalšího. Tak, tebe hnedka sem mrskneme tohle. Ještě vzadu to za tebou upravím. Tak, chlape. A už zbýváš jenom ty? Tak s tebou nebude problém, ne? Doufám. S tebou snad problém nebude. Hele, já si tě tam takhle pošlu. Tak, tady to jenom takhle zničím za tebou. Ne. Vrať se. Uha, dobrý, máme ho. Tak počkej, ale. Počkej, ty jsi mě nějak tady... Ty jsi mě nějak tady převezl. Ne, co to s tebou je, ty jo? Ojoj. Ojojoj, ne, počkej, chlape, počkej. Počkej, stůj. Stůj. Dobrý, máme ho. Uha. Tak ale počkej, já ho musím dotlačit aspoň. Ach jo. A já jsem si myslel, že to budeš, že bude v pohodě tady ten vesničan, asi nebude úplně. Tak, počkej. Asi mu teda uděláme větší tu kolíbku, no, vzadu, jinak on se nějak prostě probuguje, tyjo. Ale tak to uděláme takhle. Tak a teď už se nemá kam probugovat, snad. Teď už by se neměl kam probugovat. Jo, dobrý. Dobrý, máme ho. Tak. Tady to můžem skopat. Šup, dobrý. Tak. Pohodinda. Dobrý. Hele, tady nám umřel skvět, dobrý. Tak. No a tím pádem máme teda tady vesničany. A hele, efficiency 5. OK, to zní docela dobře, ale já nemám. Já nemám nic, co bych s ním vytradoval teď. Já nemám nic, co bych s tebou vytradoval, sakra. Potřebuji 9 emeraldů. Hele, ale to bych možná mohl získat 9 emeraldů.
Otázkou je, jestli tady ještě zůstane, než přijdu, no. Jdem to zkusit schválně. Tak jo, jsem tady. Každopádně zapadá sluníčko, což není vůbec dobrý. Vezmeme si tady hromadu sugarcane, to by nám mohlo stačit, ne, na 9 dirtu. To by nám mohlo stačit, tak a rychle mizíme. Hlavně já se nesmím vyspat, protože... Teda aspoň myslím, protože když se vyspím teď, tak se mu změní ten trade, tyjo. A jako efficiency 5 je mega dobrá, že jo. To rozhodně chceme. Ojoj, tady je creeper, ale já bych měl mít tady někde luk. Dobrý. Dobrý, v pohodě, tyjo. Tak a rychle utíkáme teda to s nima vytradovat a jo, uvidíme co pak. Tak jsem tady, chlapci. Dobrý, vypadá to, že tam všichni jsou, to je dobře, to rád slyším. Hele, takhle tady uděláme hromadu. Hromadu papíru. Ale dobrý, máme 9. Tak a teďkon si můžete všimnout, že on, a že se mu nahoře naplnila ta jeho, jakoby ta levelovací část jeho. A on teďkon co dělá level, jo, a můžete si všimnout, že on nám snížil. Za prvý nám snížil jako ceny, a za druhý mu přibyly další dva trady, jo. A tady ten se mu obnoví zase za nějakých pár dní, takže tak. Hele, má tady pořád efficiency, má tady efficiency. Oh yes, tak jo. Takže máme efficiency už, tady nic, a co tady? Jo hele, to by se nějak nenastavila role, koukám. Jak to? Ty nechceš pracovat? On nechce pracovat asi. Dnes schválně uvidíme, no. No, každopádně. Já jsem mega spokojený, tady tomu padl dokonce i multishot, tyjo, ten je mega dobrý. Multishot se rozhodně taky bude hodit. Každopádně prostě máme 3 dobrý enchanty hnedka. Hnedka takhle ze začátku. Popravdě jsem nečekal, že ten mending nám dneska padne, ale... Oh yes, ale to bych to ještě možná změnil. Protože ty jsi tam nic neměl. A co ty, jo? Ty jsi tam taky nic neměl, viď? Jo jasně, oni si tu roli teď nevezmou, protože je tma, že jo? Proto no, oni chtějí spát. Tak, co teď? Co teď, pořád nechcete? Jo hele, už si ji vzali, ale počkat, tak já vám to takhle zresetuju. Punch 1, ten pořád nic. Jak to, že chlapci nechcete pracovat? Co? Pořád nic? No moc se jim do toho nechce. Co, ani ty už ne, jo? No, uvidíme, no. Každopádně máme tady mending, to je to, co jsme chtěli. A já tady teda ještě takhle zabezpečím ty vesničany tak, aby je fakt nikdo nemohl zabít, jo. Protože to bych fakt nerad, aby mě někdo zabil tady. Takže to udělám prostě takhle, tady si ukradnu jednu torčku. Mrsknu ji třeba sem, vždyť je to fuk, tady bude určitě ještě jedna. Dobrý. Tak a teďkonc ještě je zavřu takhle tady tím. Hele, ale aby se jim nespawnulo něco vevnitř. To je možná víc nebezpečnější, že jo? To je možná víc nebezpečnější, tak počkej, tak já vám tam hodím takhle torčky. Potřebuji ještě jednu, tak si vypůjčím si ji tady. Tak. A takhle si vás zavřu. Jo, dělám to, já nevím, jestli to teda takhle musí být, ale dělám to kvůli tomu, že... Aby prostě se tam nic nespawnulo, jo. Nechci, aby mě někdo zabil, takže takhle teďkon tady budou schovaný, snad to nikomu nevadí. Takže tak, hele, tady to multishot už máme. Co tady? Jo, tady nic, co tady? Nic, no. Lur, dobrý. Tak jo, to uděláme když tak v offscreenu a jo, já si myslím, že dneska jsme to udělali mega moc. A hlavně jsem strašně moc rád za to, že máme ten mending, který mimochodem v dalším díle už si chci vyzvednout a hnedka si s tím voenchantíme třeba asi krumpáč, protože krumpáč je teďkon takový nejdůležitější. S tím, že bychom tam rovnou mohli dát i tu efficiency 5, jo, uvidíme. A uvidíme, jak to vyjde, no. Takže, jestli se vám video líbilo, tak nezapomeňte hodit like, já si toho budu moc vážit a my se spolu uvidíme u dalšího videa. Takže zatím, ahoj!